Dnes v Třinci padaly góly jako na běžícím pásu. Pojďme na to. Třinec jde do vedení. Skvělý centr zprava a Lukáš Cienciala hlavou skóruje 1-0. A je tu další. Po vhazování se míč odrazil ke Ciencialovi a ten ho napálil pod břevno. 2-0. Obrovská chyba Blanska v rozehrávce, Třinec je okamžitě u míče. Cienciala neváhá a klidnou střelou navyšuje skóre. Třinec si hru naprosto kontroluje, Blansko nestíhá a domácí diktují tempo zápasu. 3-0. A ještě před poločasem René Dedič si skvěle naběhl po pravé straně, udělal kličku obránci a zakončuje přesně k tyči. Třinec dominuje 4-0. Znovu Cienciala. Krásná individuální akce. Prošel přes 2 obránce a technickou střelou ke vzdálenější tyči přidává svůj 4. gól dnešního zápasu. Tohle je koncert domácích. 5-0. Závěr pečetí Nik Trček. Přihrávka do vápna, rychlá střela a je to 6-0. Třinec předvedl skvělý výkon a zaslouženě slaví vysokou výhru.